od nejnovějších, ok? Pak si vezmu ty nejlajkovanější komentáře. No jistě, už to začíná. Podle mě si se zachoval dost dětinsky. Na kaši by to nespravil, keby si nemyslel, že to je zálohované. Já jsem teraz na kašiho. Ne, já jsem měl 103k odběratelů mě reálně. Kolik lidí mi zrušilo odběr? Co ti je? Utf? Ne. Moment, tak to ne. Lidi mi zrušilo odběr. Oh, mě jak 40 lidí zrušilo odběr. Ok, já jsem čekal, že to lidi budou brát tak vážně, ale až tak? Ale. Bigge, to si přehnal, takhle se chovají děti ve školce. Já s tebou souhlasím, já s tebou naprosto souhlasím, hele. Jsi strašnej, tohle si na každé nezasloužil. Já nevím, jestli to některý z vás tady ze streamu nepsali jenom jako troll, abyste mě potrolili, menší TF. Naprosto s tebou souhlasím, okej. Co jsi tímhle dokázal? Nakaž je dobrý člověk a nehody se občas stávají. Tahle reakce byla přehrotěná. Mohli jste si to vyříkat mezi sebou. Chování level školka. Oh. No jistě, tady opět někdo vysvětlil celý stream lore, no jistě. Doteď jsem tě měl rád. Chat, doteď? Kdo z vás mě doteď měl rád? To byl Pedro, clueless, Bigge to byl Pedro, on to zcela jistě odpálil na oficiálním serveru. El Bigge, sorry, tohle si přehnal. Chat, sorry no, já dostanu cancel. Příště bych se nejdřív pobavil, než činil, no jistě. Bigge to byl Pedro, chat, Pedro někoho zmlátil? Pedro se mě chystá zmlátit, okej, chat, Pedro se mě právě chystá zmlátit podle tohohle komentáře. Co mám dělat? Já, no, já jsem nahranej. Bigge to si fakt předal. Nakaši nevěděl, že nebude záloha. Takhle si to fakt řešit neměl. Ty jsi nejhorší youtuber. Nejdřív si přemýšlej nad tím, co uděláš. A Nakaši býtí nic vracet neměl za to, co jsi mu udělal. Dvojtečka C. Co to je za emotikon dvojtečka C? No, jenom vidím hashtag Nakaši Army. Proč jsi to Nakaši mu udělal? To už je přehnaný. Zapálit mu stavbu a vzít 60 diabloků. Chudák Nakaši je v tom nevině. A byl apríl. Lol, Bigge, on byl apríl. Tady opět clueless divák, tak moment, to neodpálil Pedro. Jako v téhle válce jsem na Nakašiho straně. Ok, to začíná dobře docela. Protože vím, jaký je to člověk a že by tohle nikdy neudělal. Podle toho, co dělali ostatní na serveru při tom eventu, bych si taky myslel, že mají zálohu. Na to hoši vyřešíte v klidu a všechno se dá do pořádku. To je ještě docela v pohodě koment, to je celkem ještě v klidu koment. Toto už je griefing. To je fakt dětinské. Fest! Nakaši říká, že doufá, že nahrají zálohu. To spíš mi fakt připadá dětinské. Chápala, kdyby s ním domluvil o tom, že by ti pomohl dát zpátky to. No jasně, hele, víceméně ty komentáře se opakují, jo? Tohle mi přijde jako dětinské řešení, které se dělá na prvním stupni. On mi zlomil pastelku, tak já mu zlomím jeho. Nechápu, proč teda bral ty diamanty potom. Chudák Nakaši, jak chudák, spíš chudák Nakaši. Bigge a chudák, otazník? Nakaši si myslel, že mají zálohu a nevěděl, že nemají. Bigge zničil mnohem víc, takže chudák Nakaši. Tak, chat, hele, pro všechny moje kamarády z YouTube a samozřejmě pro všechny, co to nechápe, já dopředu říkám, já jsem věděl, že tam budou takovýhle komentáře, já jsem věděl, že na to video budou takový reakce, ok, já předtím, než se to video vydávalo, já jsem si to moc dobře uvědomoval, ok, já bych vám rád otevřel můj Instagram konverzaci s Nakašim. Mně je úplně jasný, že 99% lidí, kterým je nad 13 let, tak tady tohle budou jako chápat, ok. Budou chápat tu situaci, budou chápat ty okolnosti, budou chápat reakci ode mě, budou chápat reakci od Nakaši, ok? Prostě nebudou mít nějaký větší problém to chápat. Já to nechápu, no však jo, Bobry, já jsem říkal lidi, co mají nad 13 let. No, chat, hele, jak já, tak Nakaši jsme dva dospělí lidé, kteří točej z Minecraftového serveru a je to součástí naší práce. OK, a všechno, co se na tom serveru bere, jak já, tak Nakaši, tak doslova každý na Mineru tady tyhle věci bere s extrémní rezervou. Ale jakože fakt úplně extrémní rezervou, OK? Já vím, neuvěřitelný, my to nebereme smrtelně vážně. Právě se mi odpálil mozek, to nechápu, cože, vy to neberete smrtelně vážně? Vy nepůjdete spolu do ringu kvůli tomu? No tak to je neuvěřitelný.
OK, tak. Posílal jsem hlasovku na Kashimu. To bylo to, chat, kdo nevíte, minulý Minder video, ale to video vyjde, no, pro vás na streamu zítra, ale pro lidi, co tohle vidí na YouTube, už to dávno vyšlo, já vím, je to trochu komplikovaný, ale na Kashimu jsem posílal hlasovku, že ty diamanty, které já jsem mu vzal a schoval jsem si jak sobě do šalkru, tak mě někdo ukradl, jak jsem mu posílal hlasovku, že zase to bral on, anebo to ukradl někdo jiný. Na Kashi napsal, co, já je nebral, tak to si je asi někdo přivlastnil, takzvaná tryhard taktika. A Nakaše napsal, by the way, ta hora mě mega mrzí. Což mě úplně jako tak zavolalo u srdíčka, protože já jsem si říkal, ty vole, to je jako úplně v klidu. Já jsem to celý bral jako prostě vtip. Mě je úplně jasný, že Nakaše to do hodně velké míry jako bere taky jako vtip. Nakaše pak napsal, vymyslíme nějaký content na to aspoň. Tak jsem mu napsal, z toho si nic nedělej, je to alespoň fajn content a jakože můžeme. Pak mi Nakaši psal, ať mu napíšu, kolik to bylo TNT, že to nějak sežene, jak jsem mu napsal, ať to jako neřeší, že ta TNT hora byl jenom stejně jako takový fan jako projekt, že jako mě o ty TNTčka samotný moc nejde. Jediný důvod, proč já jsem zmiňoval ty TNTčka v tom videu, bylo, abych měl nějaký důvod vzít ty diamond bloky, který, což chat, možná vás to opět překvapí, já jsem ty diamond bloky vzal pro content. Nebudete mi to věřit, ale to, co jsem v tom videu udělal, jsem udělal pro content a ne, abych se vyloženě pomstil na Kashimu. Já vím, možná to pro vás bude šokr, ale já jsem to neudělal doopravdy kvůli tomu, že by mě na Kashi sral, ale já jsem to udělal pro video. Když jsem na Kashimu psal, pojď, já to neřeší, ty diabloky jsem bral jen pro content, měl jsem v plánu tě vracet, až ti tak, akorát teď už asi úplně nejde. A pak mi na Kashi poslední zprávu psal, to se vykoumá, zeptám se Trona. Zeptá se ho, kdo pokradl ty diabloky, co jsem schovával. Tady tohle celý, to je proč já i to slovo drama v tom, drama, dávám do uvozovek, protože mi bylo jasný, že ta komunita okolo Mindru tady tohle jako bude řešit, i přesto, že to je extrémně jako stupidní záležitost. Zde všichni úplně blbý, říkal to na streamu a taky videu, že to točil před Nakašou reakci a taky říkal, že kdy jako ty budou psát takovéhle komentáře a navíc má pravdu tomu, že 60 diabloků je za 5184, 3 šalkry TNT, dobrá cena. Co ti? Já jsem to jen tak random vyplivl, že tolik by to mohlo stát a týpek to actually zanalýzoval a řekl, že to je za to dobrá cena. Jsem actual matematický genius. Tohle celého, pokud to pořád někdo nechápe, z tohohle celého plyne jenom jedna věc a to je to, že já nechci, abyste byli na straně Bigge nebo na straně Nakaši, OK? My s Nakašem jsme spolu úplně v klidu a mně bylo, že mě přijde smutný, že to musím vysvětlovat, ale bylo to jenom pro video a bylo to pro vaše pobavení. 99% lidí to pochopilo, mrzí mě to 1%, který to nechápe. Bylo by možná víc vtipný, kdybych to nevysvětloval a dál by jako žili v tom, že by mě nejraději pobudali za to, co jsem provedl. Čá navíc myslíte, že já bych jako čistou hlavou udělal nějakou jako kariérní sebevraždu v tom, že bych se úmyslně pokusil poškodit Nakašiho, doslova nejvíc wholesome creatora na jako naší platformě, nebo co jako. Jo, moje, já jsem se chtěl podívat na ty komentáře, já se tady parknu k Pedrovi do shopu, kde mě zcela jistě nic nemůže zabít. To je naprosto excelentní like ratio, to je lepší jak moje průměrný video, co ti je? Actual revival? OK, doslova zachráněno, vyloženě zachráněno, tohle video, já nemusím dělat nic víc, vyloženě zachráněno. OK, první komentář je pozitivní. Bigge, jsem na tvé straně, je dobře, že jsi se domluvil s Nakaším o kontentu, který byste na této malé kauze mohli udělat. Každopádně je mi líto tvé hory. Nakaši se měl první zeptat Strona, zda nějaká záloha bude. No jako nemusel, ale až potom horu odpálit. Byl to mega výbuch. To alespoň schvaluji jako zážitek, ne asi, dal bych to na TripAdvisor. Mimochodem zdravím Twitch. Ty zasraní snajpeři, já jsem čekal, že to je doopravdy milý komentář, jenom zase snajpeři z Twitche, ty. Plně to chápu a respektuju naštvání a nevědomost, že já jsem nebyl naštvaný, ok, já jsem to byl pro content. Začátek tohle komentáře, každý v životě musí dojít do fáze, kdy udělá chybu. Ale če, to není jako bych někoho zavraždil, já jsem to udělal pro content, OK? Já nejsem nasraný na cash, já jsem to udělal na schvál, OK? Někteří to fakt berou, jako kdybych právě vykradl banku a šel si na 5 let sednout do chládku. Ty vole, fakt to někteří takhle berou v těch komentech, to je neuvěřitelný. Je to nevyhnutelný cyklus života. ty vole. Jako jo, ono to dává smysl, ale v tomhle kontextu je to extrémně vtipný. Nebo bez chyb bychom se nikdy nepoučili, teda nemohli poučit a stát se lepšími lidmi, než jsme právě teď, v tomto momentu našeho života.
Ještě štěstí, že tuto chybu si udělal pouze v počítačové hře složené z krychlí a jiných geometrických těles. Co to je za průměrného komentátora tohle? Kromě válců a ostatních. Kámo, tohle musí být troll. Tohle musí být vyloženě troll. Tenhle týpek tohle nemohl napsat seriózně, bez toho aniž by umíral smíchy přitom. Nikoli v reálném životě. Ukrást někomu 60 diabloků a zapálit něčím majetek, ač darovaný, by bylo v reálném životě nepochybně řádně potrestáno. Náleží na tom, co k tomu člověka vedlo. Ovšem, věš, tato lehká drama můj názor na tebe některá nezměnila, neboť já občas reaguji s horkou hlavou. Co ti je jaký gigachat komentář? Okej. No, to je dobrý. Ty vole, a ne, to jsou většinou peak komentáře, to je super. No ale ty vole, podívej, ty reakce u tohohle jsou jako fakt skvělý.